Takže co pak mám Marley novýho? Nejhorší zprávy z internetu. Tak pojďme. Doufám, že to je safe to video. Den dobrý, vidíte divně stvořeně. Na těch míst vyšly ochrany zvířat. Možná si říkáte, co je to za čupinu. Mu snad je bylo, ne? Tohle se pak stalo. Lidi v Polsku vystrašil tajemný tvor. Ochranáři zjistili, že je to croissant. Yes. Tam video je opat, ach jo, prostě tam video prdele musí Dan zkazit kompletně celý stream zase do p***či. No jako skipnem, no, prostě to jakoby zvládnem nějak, ach jo. Prostě ho skipnem, prostě Dan tam není. Jo, jdeme dál. Dnešní děti vychovává internet, my, youtubeři, televize. Ahoj, a plase, děkuji. A ne jejich rodiče. Všechny vás zdraví Marley u dalšího videa, který ti vymije mozek a budeš si přát, aby naše planeta dopadla takto. Jinak řečeno, dneska si řekneme další dementní. To vážně v Čechách tomu říkáte croissant. Jak tomu říkáte vy? Croissant. Nebo croissant. Nebo tak nějak. Já teda tomu říkám croissant. A přijde to je v pořádku, jako jo. Počkej, tak moment. Čete, nemůžete to číst 70 způsobama. Google Translate. Tak, ruština, what? Z jakého to je původně jazyka? To je francouzsky, ne? Le croissant, nebo tak nějak to bude, bych typnul já, že jo? Schválně, ale čeština, jo? Croissant. Počkat, moment, ty vole. Croissant. Dobře, ok. Bosenština. Počkej, tak moment. Kámo. Croissant. Takže tohle je originál. Croissant, jo? Dobrý. Rohlík. OK, jako zatím to vypadá, že celý můj život byla lež. To se vážně překládá do rohlíku? To je blbost, ne, vole. Francouzský rohlík. OK, dobrý. Tebe to jaká posá zničilo tohleto. Tak, francouzština. Vzrůstající. Tak moment, vole, ale. Tak, počkej. Co se to jakoby zase děje teďko? Jak se to Kristovi rány čte? A děkuji. Phineas a Ferb, croissant scene. Welcome to Mr. Slushy Burger Man, take your order. Anyone want fries? Croissant? Anyone want a croissant? OK, to bylo hodně random. Takže croissant. Croissant, jo, říkáme to správně v tato moment. Je tohle rovný trik, často co hodně nabývá. OK, v pořádku. A video zde. Články, u kterých se člověk ptá, proč kurve existují. Jdem na to. Lékařka v Bratislavě vyoperovala pacientovi zdravé oko. Přišel tak o obě. Doufám, že mu potom zákrok... Vždycky, když si říkám, že se máme špatně, tak se vzpomínám naše bratry Slováky. Si kámo, děláš prdel. Ne, oko minus, ano. 1.15, děkuji. Roku aspoň neřekli dovidění. Turisté vyšli k nedohašené pravčické bráně. V lese si rozdělali oheň. Ty vole, tak takový debil jsem dlouho neviděl. Proč rozdělávali nový oheň, když si tého špekáčka mohli opéct v podstatě kdekoliv? Tak, lehčí skip. Tak co pak je tohoto, co pak je kámo toto za zajímavou tu fotku? Ex. Se uspokojoval. Aspoň frajer umřel při tom, co má rád. Ty představte jeho parte. Opustil nás náš milovaný manžel, bratr, syn a uchylný prase. Policie zabavila Ferrari. Ty vole, ti policajti jsou teď nějak ujetí na ty sportovní auta. Už by měli změnit slogan. Pomáhat, chránit a flexit. Žena ležela mrtvá v bytě 2 roky. Majitel pobíral nájem. Trvalé příkaz, no. Já jsem nedávno přemýšlel, že kdybych chcípl, jestli by mi někdo vůbec zrušil spoty. Počkej. Ona ležela mrtvá 2 roky v tom bytě. A jemu chodil nájem přes, to si, ty, what the fuck, kámo, tak to je dobrá práce, ty vole. Příkaz, no. Já jsem nedávno přemýšlel, že kdybych chcípl, jestli by mi někdo vůbec zrušil Spotify. Muž se snažil vloupat do auta. Chtěl vysvobodit neviditelnou osobu. Ale to, kámo, můj Netflix používá tolik lidí, že by pravděpodobně fungoval dalších několik let. Prostě to je taková ta klasika, jakmile máte jakýkoliv family membership, tak prostě a platíte ho, tak prostě budete platit do konce života prostě, jo. Máš HBO, mám. Hele, já platím Disney+, Spotify, Netflix, HBO, Amazon Prime a co ještě se dá platit v Čechách, ty vole, tak jo, a ještě YouTube Premium prostě, je jako fakt úplně všechno, jo. Tak by měla ta neviditelná osoba vypovídat. Když může vypovídat kůň, hroch a já nevím co, tak může vypovídat i neviditelné. Čínského miliardáře hledal celý svět.
To je brutální lež, já jsem ho určitě... A máš tam místo, mám tam místo pro tebe, Eliško. Když mi pošleš nohy, tak je tam rád dám. Tě nehledal. Skandál v Chorvatsku. Starosta si za peníze občanů užíval v nevěstinci. Utratil 40 tisíc. Podpora ekonomiky jim v Chorvatsku nic neříká. Experti. Žral, který zabil v Egyptě, byl posedlý sexem. Nevím, co na to říct. Jen bych chtěl něco vzkázat autorce tohoto článku. Pamatuj se. Mladík byl vyhlášen hasičem roku. Pak vyšlo najevo, že sám zapaloval domy. Ježiši Maria. Asi bylo málo ohňů zrovna. John myslel, že je s 4metrovým aligátorem kamarád. Bylo to trochu jinak. Asi chtěl víc než kamarádství. Mistra Jana Husa připomene grilování u Branického kostela. To je hodně nevhodný. To je, kdyby Bartošovou připomínala přehlídka vlaků. Video. Žralok ohrožoval lidi v oblíbeném letovisku. Zmlátili ho mopem. Mně se vždycky líbí ta panika ohledně toho, když žralok napadne člověka. Jednak člověk zabije ročně 100 milionů žraloků, zatímco žraloci zabijou asi 10 lidí. A druhá, žralok do moře prostě patří. Kde ho chcete potkat? V horách na Túře? Jinak, kdo by měl zájem o... Mě kámo strašně pobavila jedna věc, a to je to, že oni se normálně v moři pořád nacházejí na volno, docela blízko medúzy. Mě Mirka vyprávěla, že ona byla teďko v Nice, ve Francii, plavat. A normálně prostě byla pár metrů od pobřeží a prostě normálně žáhala medúza. Jakože úplně WTF, že já jsem si vždycky říkal, ty pičo, to musí být někde 50-100 metrů, ty vole, pod hladinou a oni jsou evidentně docela běžný, jako jo, to je masakr, ty vole. V Polsku je to běžný, u Baltu, nějaký v Chorvatsku, okej, okay, tak to je hustý, kámo, no. Můj merch? Nalítněte na stránku www.marlimerch.cz, nebo jděte do popisku videa. Syn postřelil otce kvůli špatné objednávce kuřecích křídílek. To nikdy nepochopím, já bych ho maximálně... Syn postřelil otce kvůli špatné objednávce kuřecích křídílek. Já bych ho taky střelil toho zda. Prostě kámo, imagine, že někomu řekneš, ať ti objedná prostě 20 nugget a on ti objedná třeba, ty vole, nevím, číze. Byl kámo, prostě ty vole, že jo. Jako co k tomu jakoby jinýho chceš říct, ty jo? Dílek, to nikdy nepochopím, já bych ho maximálně pobodal. Policista považoval značku Opel za symbol ruské agrese. Řidiče vyzval k nápravě. No a to, že tady v Česku jezdí hromada lidí s nálepkou podporují... Jako kámo, naprosto souhlasím, že většina lidí, co asi jezdí v Oplu, tak asi nejezdí úplně dobrovolně tím autem. Takže možná, že to i může mít jako nějaký takovýhle důvod. Cí ruskou agresi nikdo neřeší. Motorkář v Bratislavě narazil zezadu do auta a na střeše jel dál. Jediný způsob, jak teď jezdit levně. Hasiči v Hořicích odstraňovali přirození Karla Havlíčka. Vzniklo nedopatřením jako vosí hnízdo. Nejlepší je koment pod tímto článkem. A přitom by ho stačilo vykouřit. Slon v Indii zabil ženu. Pak přišel na pohřeb a pošlapal její ostatky. Tak se chtěl ujistit, no. Kokain za 2 miliardy. Okay. V Jičíně a Rychnově našli mezi banány zásilku z ciziny. To už tady jednou bylo. Co to děláš, ty kluku pitomá? Nevidíš? Dávám si banán na koko. Když jste v Brně zapískali pod oknem, vypadlo psaníčko s heroinem. Jednoho dne však zapískali kriminalisté. To mi připomíná můj zážitek z Holandska. Tam je takový biznis s kradenýma kolama. No a to, že vám chce nějaký homeless prodat kolo, poznáte tak, že s tím kolem jde a zpívá si u toho. Takže kdybyste se někdo ztratili v Holandsku a potřebovali se nutně dostat jako já, hledejte lidi, co se pomalu prochází s kolem auto a si zpívají. Tenkrát jsem to kolo koupil za 8 euro asi. Někámo rozsekává, jak tohoto běžný je v tom Amsterdamu, jak tam to vypadá velký cu, že tam prostě člověk normálně chudí. Tam se teď sednou někam na kafe a prostě tam přijde černoch, který ti chce prodat kolo za 20 euro, ty vole, že? Prostě úplně běžná věc, jakože fakt si jakoby až říkáš, jako jak zajímavý, jak některé města jsou fakt mega zajímavý, prostě, ty vole, v tomhle. Brně policie zastavila 2 malé děti za volantem žlutého Lamborghini. Tvrdili, že s ním umí jet až 300 km za hodinu. To je flex za kok. Můj schebu ujížděl před policií. Na útěku omylem vběhl do policejní školy. Asi si vzpomněl, že vlastně chtěl být taky policajt a že by ho to teď mohlo zachránit. Tak jsem se cítil, když jsem se učil na maturitu. Archeologové odkryli 1700 let starou nadávku i s oplzlým symbolem. Autorka eseje Jak zabít manžela byla shledána vinou. Zabila manžela. Být real je vzácný. Navíc jednou je někdo opravdu real. Jak to kámo jakoby říct, když už nějaká ženská píše knihu s názvem Jak zabít manžela, tak bych taky možná i úplně tohle jako nevěřil, ty bude v tenhle moment, no. Byla shledána vinou. Zabila manžela. Být real je vzácný. Navíc jednou je někdo opravdu real a hned je z toho průser. Ženu zabil beran. Odpiká si 3 roky. Tak jako to se stalo v Súdánu, co čekat. Ženy v Súdánu slaví. Za kalhoty už nedostanou 40 ran bičem. Teplice zavádí novou linku MHD. Zkušební rok potrvá rok. Ten joke už je ohrané. To vzniká jako úplně klasická teplická věc, ty vole. 60 seconds in Africa. A minute passes. Rusové prodávají vlastní Coca-Colu a Sprite. Nejsou dostatečně sladké, kritizují zákazníci. Teď bych se v Rusku cítil jako v Lidlu. Vědci chtějí mimozemšťanům poslat lidské akty. Já člověče začínám mít pocit, že se stala z kuly taková
jak to říct, takový benchmark, budu tomu říkat benchmark, podle kterého se porovnávají všechny takové ty místní šťávy. A já nevím jak vy, ale mi člověče přijde, že vždycky jsi schopný najít v každý zemi něco, co chutná líp než kola. Jakože myslím limonády, ty prostě jakoby místní, jo. Kofola, přesně, u nás to je kofola, třeba prostě. V Turecku jsem našel tyjo takhle limonád 50 prostě, jako jo. Ale je to takovej, je to prostě takovej benchmark, který koupíš a najdeš všude. Což taky jako je pravda, ty vole. Ano, Eliško, dostanu to HBO. VTF, co to je za strašnou fotku, toto Kristovy rány. To je má český polštář, ty vole. Jo, možná, že ti nazdílim něco, ano. Tak video, tady. Mají je přimět ke vstřícnému dialogu. Já nevím, já když jsem byl na OnlyFans, tak mě to určitě nepřimělo k vstřícnému dialogu. Musk napsal, tak že koupí Coca-Colu a do nápoje vrátí kokain. Zatím by stačilo, kdyby do parku vrátil maso. Školák si na obličej připnul 82 prádelních kolíčků. No, jak to jakoby popsat, jo? Hrdina, no, frajer, ano. Tvořil český rekord. Jako svým způsobem se dá vytvořit rekord z čehokoliv. Američanka si doma 2 roky hýčkala sukulent. Pak zjistila, že je z plastu. No není to tak To tam je, kámo, udělala moje matka. Moje matka mi dala v 15 do pokoje kytku. A já jsem jí zalíval nepravidelně vždycky. A ona mi potom, když jsem se v 19 letech stěhoval, řekla, že je plastová. Já jsem říkal, že to je největší zrada. Ale naprosto jí v tom jako chápu, protože vlastně bych chcípla ty vole instantně ta kytka, ano. Dávno, co se mě mamka ptala, proč jsi mi zalil plastovou kytku. Yes. Mladík skončil kvůli horlivé masturbaci na jednotce intenzivní péče. Já si tady jenom něco odložím pro kamoša. Peťo, kolikrát ti mám vysvětlovat, že 15krát denně je prostě moc. Dítě ti uvízla ruka v kanálu. Hasiči ho rozřezali. Hovada. Uvízne v kanálu, ještě ho rozřežou. Penzista jezdí celý den autobusem. Je to levnější než doma topit, to chápu. Tuto zimu bude levnější letět na Bali než doma topit. Vítejte ve Fajčimi. Recesisté přelepili dopravní značky v Kuřimi. Umírám smíchy do píčiky. Smolář roku ukradl tisícovku, nevšiml si milionu. Proč smolář? Ukradl jenom litr, aby nemusel sedět. Já myslím, že je chytřejší než celá redakce Blesku. Aktivista si přilepil obličej k silnici. Nebyl to nejlepší nápad. Uznal, když ho odřezávali. Rád bych něco řekl, jo, ale... Co na to říct, no? Co na to říct prostě, jak bych to řekl, možná, že bych přemýšlel před tím, až to udělám, nicméně já jsem prohrál proti vodě, takže všechno má svoje problémy. Asi jako. Jenom, že ten člověk je totální p***c. Nahradit ano. AdBlue čuráním do nádrže není podle experta úplně mimo. Chtělo by to ale mocný proud. Ohavný čin ruského MMA zápasníka. Po hádce ubodal lékaře kostí od večeře. Když tě doktor nepustí, ubodáš ho kostí. No to je sračko. Muž s průjmem znečištil tobogán. Před policií se ukryl do výřivky. Já jsem viděl jednou takový video, ale nevím, jestli ho sem můžu dát. Tak aspoň cenzurovaně. Na muže přes plot vykoukl pes, jehož vzhled připomíná postavy z hororu. Tohle se nesmí dostat k mimozemské civilizaci. Budík od Google je populární. Má ale jednu vadu. Nezvoní. Tak kdybyste řekli, že je někdo dobrý. Já se kámo pamatuju počátky smartphoneů v Čechách, kdy prostě lidi chodili s tím, že je super, že jim funguje e-mail, ale že jim nefunguje volání na tom telefonu. Ano. Ježíš, good fucking times. Dobrý boxer, ale má jednu vadu, neumí boxovat. Ukrajina chce Putina vystřelit na Jupiter. Ve sbírce na kosmickou loď už vybrala přes 2 miliony. Ti lidi fakt nejsou normální. Tak to hanobit Jupiter. Ukrajinci v pražské zoo vykoukali ta nejlepší zvířata. Na české děti zbyly jenom kozy, kachny a nemocná lama. Ale já mám tohle z reflexu, že jo? To je ten titulek. Ten byl taky úplně perfektní. Se tím zvířatům vybila baterka nebo co? Jak se dá vykoukat na zvířata? Chlapec se na Jsou ty časy, když budík na telefonu zvonil i v vypnutém stavu. Pamatujete se to tady někdo, kromě Paula? Pamatujete se, když jste ty vole šli spát, nastavili jste si budíka, vypli jste telefon a normálně vám i z toho vyplýho stavu zvonil. To bylo kámo úplně fenomenální tohleto, ty vole, že prostě tohleto je jedna z mála věcí, které mě opravdu serou, že už dneska nedělá každý telefon. Jakože fakt mě to sere, tohleto, jako jo. Xiaomi to dělá pořád? Tak to je teda člověče extrémní výjimka, jakože extrémní tohleto. Potřebuji usnout, jdu sem, okej, okay. Tak to si to je kámo správně, ty vole.
Typ lendráze srazil s lenochodem. Musel počkat, až zvíře odšplhá. Já bych dal spíš název. Lenochod se srazil s člověkem. Musel uhnout, aby mohl parazit projet. Žena z Brna přispěla... Kdo v dnešní době vypíná telefon, dávalo by to smysl jenom při vybitým. A jak nechápem proč? No, hele kámo, třeba krásný příklad. Seš v zahraničí, nemáš sebou nabíječku, tak si prostě vypneš telefon přes noc a ušetříš nějakých 8 hodin nějakého klidového stavu toho telefonu. Ono jako to záleží, no. Jako souhlasím s tím, že už to taky dneska nemá úplně zase tak jako zásadní efekt, ale prostě bylo to dobrý. ...k dopadení muže, který mluvil pravdu. Opilý řidič vezl na sedadle spolujezdce kachnu. Při kontrole jí předal klíčky. Cením si Zelenského. Já jsem zažil situace na hraně. Třeba kolem se skoku padákem. Říká kandidát na prezidenta Janeči. Ale jak to jakoby říct, jo? Já Karla nemůžu hejtit, protože je to majitel Entropiku. A tak. Ale jakoby jeho prezidentská kampaň je teda jeden veliký vtip, jo. Že to je prostě až jako extrémní, takže já jsem zvědavý, kdy ta konečně jakoby přijde s tím, že všechno to, co dělá, tak je jeden veliký joke a pak přijde nějaká teda pořádná kampaň, protože zatím mi přijde, že to začíná být jako čím dál tím větší bizár, jo. Mám to stejně a já jsem skočil padákem. A jednou jsem si dokonce skopl malíček. Když už jsme u toho seskoku, rád bych vám popsal můj první seskok padákem, na kterým jsem byl před týdnem. V první řadě bych chtěl poukázat na jednu věc. Ten adrenalin nezačíná, když vyskočí. Janeček vlastně Entropik? No jasně, to už je dlouho. To je od té tiskovky poslední, kdy jsme odhalovali nového generála a to je... Jak je to dlouho, Eliško? Rok? Možná, že dokonce ještě díl, ty vole. Skakujete. On už začíná v tom letadle. Protože normální člověk je zvyklý, že vzlítá z normálního letiště v dopravním letadle, jo? Tak jako znám lidi, co se bojí i v dopravním letadle, ale je to značně pohodlnější. Tady vzlítáte na trávě, s otevřenýma dveřma, aby se vyvětralo. Je to úplně jiný, jako neříkám, že to letadlo není bezpečný, ale všechno se tam třepe a je to takový víc punkový všechno. No a takže u mě adrenalin začal už při vzletu letadlem. Pak tam začal být postupně zima a zalehly mi uši. Před seskokem samozřejmě s instruktorem jsem byl úplně... Kamo, to vypadá úplně přesně jako výborná věc pro mě, ty vole. Jako já, který prohrál proti vodě, tak už taková krásná ti prohrá proti vzduchu, ty vole. Prostě to je přesně pro mě věc tohle. Jako, jenže jak jsem vyskočil, tak tam bylo takový přetížení, že jsem málo omdlel. To, ty vole. Kde to zláme vejpů, ho? To bych tak řekl. Čau Patriku, zdar. No tak jsme chvíli letěli padákem. No a ten padák mě začal strašně řezat tady do třísel. Kvůli tomu, že jsem měl volný oblečení. Tak to bývá, ty vole. Ono to žije. Nazdar, snad je už dobře. Ale Patriku, mám ty vole podobný storky jak ty z toho Turecka normálně. Když jsem četl, že člověk by si měl vzít úplejší oblečení a říkal jsem si, ty vole, na co? No a doplatil jsem na to tím, že mi to řezalo. No tak jsem si užíval let, nebo snažil jsem se užívat, kvůli té bolesti to moc nešlo. I když se bojím výšek, tak ta bolest to přebyla, já jsem řešil fakt jenom tu bolest. No a když jsem přistával, tak jsem měl ještě takový subjektivní pocit, že je všecko strašně malinký a nemohl jsem uvěřit, že tam dokážeme přistát. My jsme se přibližovali a on to byl furt stejně malý ty věci. Takže můj mozek je nějak jako nepobral ten prostor. No ale to tak, jak to chápu já, tak v momentě, kdy skáčeš s instruktorem, tak i kdyby si kámo ty vole nedělal vůbec nic, tak prostě ten týpek stejně s tebou normálně skočí, že jo. Je prostě doslova, jakoby všechno za tebe dělá ten týpek, který skáče s tebou, že jo. Bylo to lepší, než jsem čekal, kdybych to neudělal, bych si to vyčítal. No tak jsem vstal, měl jsem zalehlý uši, byl jsem úplně vyklepaný a řekl jsem si, jediný, co bych změnil je, že bych si vzal úplý oblečení, počítal bych s tím, že je tam přetížení, což mě nenapadlo, počítal bych i s tím, že budu mít zalehlý uši. Seskok jsem zhodnotil tak, že to bylo super, ale že člověk si užije až ten druhý, protože ví, co ho čeká. No a to je pro dnešní video všecko. A já se s váma tady tím policejním světlem loučím. Čus. Děkuji Marley, krásný přehled zpráv, lepší než vole a krásné a úžasné ty vole. Diskok padákem, tam bychom museli udělat nějakou challenge pro chat ty vole.